Všichni vidíme, jak plasty znečišťují planetu. Ačkoliv to většinou není vidět, mohou být nebezpečné i pro naše zdraví. Plasty se vyrábějí hlavně z ropy, do které se přidávají tisíce chemikálií. Mnohé z nich mohou poškozovat mozek, způsobovat rakovinu nebo vést k neplodnosti. Ropný a chemický průmysl přitom plánuje do roku 2050 výrobu plastů strojnásobit. Chemikálie, které si nosíme k sobě domů, se dostávají do našeho těla, aniž bychom to zaregistrovali. Jsou v nich zabalené potraviny, které jíme, jsou v umělých vláknech v oblečení, které si oblékáme, a v lahvičkách a hračkách, které dáváme našim dětem. Ano, plasty ohrožují naše zdraví během celého svého životního cyklu. Jedovatým chemikáliím můžeme být vystaveni během těžby a výroby, během používání výrobků z plastů i během jejich likvidace. Chemikálie přítomné v plastech nezmizí a během recyklace nebo likvidace plastů se dál šíří, což platí i pro zdravotní rizika s nimi spojená. Recyklace plastů je v takových podmínkách přinejmenším problematická. Šíří totiž jedovaté chemikálie dál a zamořuje jimi celé oběhové hospodářství. Západní země nebezpečný plastový odpad často vyvážejí do rozvojových zemí, čímž ohrožují zdraví místních lidí. Ropný a chemický průmysl navíc plánuje víc a víc plastového odpadu spalovat jako palivo, což je ještě nebezpečnější. Jedy se tím dostávají do vzduchu, který dýcháme, a do potravin, které jíme. Spalování plastů navíc přispívá ke změnám klimatu. Současná situace se zcela vymyká kontrole. Můžeme ale zakročit. Pokud plasty obsahují nebezpečné chemikálie, měli bychom mít právo o tom vědět. Musíme požadovat, aby bylo používání jedovatých chemikálií v plastech zakázáno. Musíme zajistit, aby byli výrobci plastů finančně zodpovědní za škody, které jejich výrobky způsobují. Musíme zastavit recyklaci toxického odpadu a používání plastového odpadu jako paliva. Musíme také skončit s podporou průmyslu závislého na fosilních palivech, aby se snížil objem vyráběných plastů, a investovat do používání bezpečnějších a udržitelnějších materiálů. Jen tak můžeme začít vytvářet skutečné oběhové hospodářství, které chrání naši planetu, naše zdraví a naši budoucnost.